násobení a dělení čísly 8, 9, strana 9, cvičení 5. Přečteme si zadání. Vypočítejte. Nezapomeňte, že příklady v závorce počítáme nejdříve. Tak jdeme na to. Tak, přečteme si příklad. Závorka 63 děleno 9, konec závorky minus 6. Nejdříve počítáme příklad v závorce. Takže co je v závorce? 63 děleno 9, to se rovná 7 zbytek příkladu. Opíši 7 minus 6 rovná se 1. Vypočítám další příklad. Přečtu si o začátek závorky. 90 minus 9 konec závorky děleno 9. Vypočítám závorku. 90 minus 9 rovná se 81. Opíši zbytek příkladu. Děleno 9 rovná se 9. A pozor, tady není závorka na začátku. 40 minus závorka 5 x 8 je v té závorce. Takže, abych mohl nejdříve vypočítat tu závorku, tak musím ten začátek příkladu obsát. Říkáme někdy, že se k tomu musíme k té závorce prokousat. 40 minus závorce je 5 x 8, to je 40. 40 minus 40 rovná se 0. Tak, takže je důležité sledovat, kde ta závorka je. Druhý sloupeček. Závorka je na začátku, takže vypočítám i hned. 48 děleno 8 rovná se 6, zbytek opíšu. 6 plus 8 rovná se 14 stejná čísla prohozená znamenka. závorka na stejném místě. Uvidíme, co to provede s příkladem. 48 plus 8 je v závorce, takže nejdříve vypočítám. To je 56. Opíši zbytek příkladu. Děleno 8 rovná se 7. No, je to jiný výsledek. A pozor, tady závorka je až vzadu, čili nejdřív to, co je před, musím obsat. 46 plus závorka, vypočítám závorku, 63 děleno 9 rovná se 7 a teď to dopočítám. Takže 46 plus 7 rovná se 53. Tak pozor na to, jestli je závorka na začátku a nebo potom až vzadu. Myslím, že ten třetí sloupeček už dokážete sami.